Ja sa pre mňa pomalu naučím, pretože sme spocení a už mám vlka. Našiel sem pivo a kdo ho první videl, toho to je. Na zdravičko, ahoj! Zatleskávate tomu chlapci, kde má nejplnější pivo a všem dám na ochota. Zatleskej tomu! Nejkrásnější kluk v Pěnčině. Další píseň, přátelé. Už řešíme asi 5 let. Protože vždycky před ní je taková anketa, jestli tady pán Vilímek, vyle jste se nahoru, chcete pomoct? My jsme ho tam nedali zábraný, ale nejste. Přátelé, děláme anketu už 5. rokem, ale minule jsme to chtěli už jako vyhodnotit, ale smazal se nám hard disk. Teda jako hard disk. A ptáme se tedy znovu, začínáme od začátku. Divčata, jenom ženský, jo? Kdo z vás je holky myslí, že pan Vilímek je nejkrásnější člověk na světě? Jeho máma, ségra, voláš. Teď jenom chlapy, jo? Chlapky, kdo z vás si myslí, že tady pan Vilímek je nejkrásnější muž na světě? Díky muzmi, jo, vole. No teď je, že držíme spolu, vole. Jestli se ožeru a vy držíte až do konce, tak se můžeme potom v zákulisí takhle jako všichni kluci zapojit a můžeme udělat vláček, ať to tu bylo. Já budu uhlák, vole. Nemůže bych, ne, před uhlákem bych nechci, uhláci mají strašně velký pér. Přátelé, píseň, která následuje, se jmenuje Ani náhodou. Yeah.
Oh.